Ahoj, to, co vidíte vedle mě, je skulptura architektury molekul. Vytvořil ji roku 1976 sochař Jiří Dostál. Byl to sochař, mincař a výtvarník, který vytvářel například i medaile pro vítěze Formule 1 Mikiho Häkkinena. Ani samotný Jiří Dostál, ani tahle skulptura nemají na Wikipedii svůj článek. A právě vy to můžete změnit a vyhrát k tomu ještě úžasné ceny.